Takže čau, já jsem Maťák a já vás vítám v dalšího tutoriálu na Unreal Engine 4. V minulém tutoriálu jsme si ukázali, kde se dá Unreal Engine stáhnout a v dnešním tutoriálu bych vám chtěl stručně popsat uživatelské rozhraní tohoto engineu. Takže vytvoříme si nový blank project. Projekt se nám teda vytvořil. Jako první věc, o které bych chtěl mluvit, je viewport. Je to, jak vidíte, tady ta kostka, kde vidíme ty dvě židle. Abych to řekl nějak stručně, tak je to třídimenzionální perspektivní náhled hry v reálném čase nebo v retailmu, jak chcete. Samozřejmě, že to není jenom perspektivní, dají se tu měnit pohledy, ale o tom až někdy příště. Dál tu máme lištu hlavního menu, která je vlastně stejná jako ve všech aplikacích na Windows. Máme tu teda možnost file, což je soubor, dají se tu vytvářet nový levely, ukládat projekt, vytvářet nový projekt, novou C++ třídu a tak dále. Pak tu máme teda tlačítko edit, tady můžeme kopírovat, vkládat, duplikovat, mazat. Pak ještě taková menší chytávka, ten Unreal Engine se dá celý předělat, takže když klikneme tady na Editor Preferences, tak si můžeme v podstatě předělat i vzhled toho Unreal Engineu, můžeme si předat klávesové zkratky, nějaký barvy, jak chceme, aby co vypadalo, prostě ten Unreal Engine můžeme celý předělat. Nebudeme se tím nějak víc zabývat, jenom je dobrý vědět, že to v tom engineu je. Dále tu máme tlačítko Window, který je podle mě docela dost důležitý, protože si tu můžeme zobrazit nástroje, které defaultně zobrazený nejsou. Jako poslední tu máme tlačítko Help, kde si můžeme otevřít celou dokumentaci Unreal Engineu, spustit si nějaký tutoriály, vlast na forum, na AnswerHub, na Wikinum. Ta pomoc je úplně stejná jako v tom Epic Games Launcheru. Takže o tom jsme už teda mluvili, takže k tomu se asi už víc vyjadřovat nemusím. Dál tu máme teda panel nástrojů, nebo toolbar, jestli chcete. Jak už teda vyplývá z názvu, jsou tu různý nástroje, takže můžeme si tu rychle uložit level, můžeme se dostat rychle do content browser, do marketu, udělat si nějaký menší nastavení projektu, dostat se do level blueprintu, udělat si build téhle hry. Můžeme tuhle hru spustit, aniž bychom dělali nějaký build, můžeme si tu zapnout i simulaci. A spustit hru na, řekněme třeba konzoli, nebo na čemkoliv, nebo zrovna na naším periferii, kterou teď máme k dispozici. Jako další tu máme Mode Panel, což by se dalo překladu považovat za panel módů. Jak už teda vyplývá z názvu, je tu víc módů, máme tu teda Place Mode, Paint Mode, Landscape Mode, Foliage Mode a Geometry Mode. My se teda budeme z začátku zabývat tady tím placemodem, protože je z nich nejlehčí. Nebojte se, dostane se úplně na všechny tyhle módy, ale jak říkám, začneme tímhle s tím. Takže v tomhle tom placemodu můžeme pokládat, řekněme, nějaký světla, takže já když kliknu na lights a třeba na point light, podržím levý tlačítko a přetáhnu to na scénu, tak máme světlo, normálně na scéně. Není to nic těžkého, je to právě že velmi jednoduchý, což je na tom dobrý. Můžeme tu dát teda nějaký pokládat nějaký vizuální efekty, BSP, volumes, a nebo tu máme úplně všechno najednou. Samozřejmě tu jdou pokládat i nějaký základní geometrický tvary. Jako další tu máme Content Browser. Je to v podstatě přehled všech asetů, který máme právě importovaný do naší hry. Můžeme se samozřejmě naimportovat i další, pokud klikneme tady na toto tlačítko Import. Můžeme se sem importovat vlastní modely, vlastní textury, materiály, blueprinty. Funguje to v podstatě stejně jako Total Commander, kdo zná. Máme tu teda Starter Content, když na ty složky dvakrát kliknu, tak mě to tam přesměruje. To samé, kdybych kliknul třeba tady do složky Textures, tak se tam tak mám k dispozici všechny textury. Můžeme to samozřejmě hledat i podle filtrů, když dáme zpět, tak mě to se přesune zpátky. Jo, funguje to prostě jako Total Commander nebo WinRAR. Jako další tu máme World Outliner, v předchozích verzích se to jmenovalo myslím Scene Outliner. A je to v podstatě přehled všech objektů vyskytujících se na scéně v reálném čase, to znamená právě teď. Můžeme si teda pomocí toho World Outlineru kliknout třeba na, řekněme, že chceme najít nějakou židli na naší scéně, tak klikneme na tu chair a on nám to rovnou i na viewportu ukáže, kde se ta židle vyskytuje. Je to takový, je to v podstatě synchronizovaný s tím, což je taky dobrý. Pak je tu ještě taková možnost rodiče a potomka, to znamená, že já kdybych třeba tuhle tu židli přesunul pod tuhle tu židli, tak momentálně tato židle nalevo je rodič židle, týhle z tý židle. To znamená, že když já budu si přesouvat toho rodiče, tak budu hýbat s obouma židlema. Pokud samozřejmě kliknu na potomka, bude se hýbat jenom s potomkem. Jo, tohle je ve většině už dneska programů, takže já myslím, že tohle asi nějak víc vysvětlovat nemusím. V podstatě dneska toho rodiče a potomka obsahuje skoro každý software. A jako poslední tu máme Details Panel, který je taky docela důležitý. Když si třeba kliknu na tenhle ten stůl, tak se mi ukáže v Details Panel všechny jeho detaily. To znamená, na jaký lokaci se právě teď nachází, jakou má rotaci, měřítko, static mesh, materiál, jestli má fyziku nějakou základní nebo kolizi. Jsou tu všechny vlastnosti toho objektu a je to takhle u každého objektu. Já kdybych třeba chtěl změnit texturu tohohle z toho objektu, tak dvakrát kliknu na tohle, odevře mi to materiál editor a můžu si ji upravit nebo ji můžu úplně změnit. Tenhle ten engine bych ještě chtěl dodat, že má spoustu editorů,
Na materiál tu je materiál editor, na particle systém je tu particle editor a na dělání animací a postav je tu persona. Já si teda myslím, že jsem na začátek popsal zhruba stručně to uživatelský rozhraní tohle z toho engineu. V příštím tutoriálu bych se chtěl věnovat navigaci viewportu, ukázat nějaký vychytávky a tak. Pokud se vám ten tutoriál líbil, můžete ho hodnotit palcem nahoru. Pokud si s něčím nevíte rady, můžete mi samozřejmě napsat do komentářů a já se vám pokusím poradit. Pro další tutoriály můžete kliknout na tlačítko odebírat. Já se na vás budu těšit u dalších tutoriálů, loučím se a čau.